Dětská to... Mamačka, to je, když to ukážu. Nepíš mluvit, je to pantomima, ne? Mamačka! Ty že ne, tak ne, neukazuj slovíky, my nejsme tak blbí. Ne, já nechci ukazovat slovíky. No? Tak jeden! Jo, už půl minuty, ne? Tak jeden. Aha. To je jedno slovo. Kadě. Oni mají nějaký Brečet. Kolice. Obývace. Obývace. Kolice. Zachumace. Kolika. Kolice. Kulice. To je úplně nezpůsobí. Kolice. Samozřejmě do hlubička. Jo. Na hlubičko. Kolubičko. Kolubičko. Samozřejmě. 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 Samozřejmě.